takových, jako ne takové nahatý, ale prostě v takových těch oblecích a byli jsme ala, my jsme byli vyželený, ale v uvozovkách před námi hráli Olympik a my jsme hráli líp a měli jsme větší úspěch, což mě tenkrát strašně blažilo, protože Olympik byl svatý a my jsme byli začínající kapela. Šílený fluidum a já to mám rád. Jo. I ty strašné podmínky prostě jsou senzační, protože to je vlastně nádherný sál. Jo. On sice akusticky je strašidelný. Prostě já nevím, takový magický tady okolo té Luceny se něco motá. Protože je tam takový ten kontakt, že jako seš přímo v místnosti, oni na tebe vidějí, přímo seš blízko, oni jsou taky blízko, vidíš na obličeji a prostě najednou pak už se s někým se popovídáš na baru a prostě najednou tak je to takový uzavřenější a hraje se uvolnit, já si myslím, že těch by se hraje mnohem lepší muzika. Na škole neučil, to znamená jenom to, co bylo, takže jsem taky neměl takový dobrý známky. Takže jsem pak ve finále se nedostal na umprumku, takže jsem přes nějakého známého, moje maminka sehnula, že se můžu vyučit tak jako uměleckým trulářem ve filmovém studiu Barrandov, což byla normální trulařina. Ale myslím, že pro ty případný zákazníky je lepší, že jsem muzikant, než kdybych byl trulář, protože nejsem nějak zručný nebo tak. Čili já jsem se učil trulářem a už při té trulařině vlastně v tom třetím ročníku jsem odjížděl z Matadors někam. Předtím i Uragán a takový ty různý, jako, já nevím, v té době jsem říkal amatérský jako sdružení nebo kapely. Čili pak už taková první, jakoby skoro, už jsme jezdili i za peníze, tak to byly Matadors, no a to bylo v tom třetím ročníku, kdy jsem se učil. Já už jsem pak vůbec nemyslel na ty věci, které by souvisely, jako, že bych se pak nějak v životě živil něčím jiným než prostě tou muzikou, protože jsem si řekl, tak, a to je cesta. Když se posledují některé ty dnešní kapely, tak je to úplně jako kdyby to prostě bylo dnešní. Protože vlastně ty Matadors byly ve své době
se domnívám docela jako taková rocková slušná parta, dobrý muzikanti tam byli, no a přesně když jsme začínali Blue Effect, tak vlastně jsme zpívali převážně anglicky, protože no, jsme do toho vlítli jako já nevím, no, taky jako nadšenci nebo něco na ten způsob. Trošku ještě byl takový zvyk, že se hrálo hodně přes zlatých věcí. Vlastně to byla taková zvláštní chvíle, jakože každá kapela prostě potřebuje vždycky nějaký rok, nejlépe dva, k tomu, aby tak jakoby vyzrála vnitřně, aby se tak jako za A našla i třeba nějak stylově, a aby ty muzikanti, samozřejmě to můžou zahrát dobrý muzikanti vždycky hned z kraje dobře, ale já mám rád, nebo prostě mě baví, když ty lidi i trochu spolu žijou, jo, a tím pádem vlastně to dostane ještě takovýho jako trošku dimenzi nad, jo, nebo takovýho jako vnitřního ducha. To Flamingo, když šlo do studia, točit vlastně Kuře v hodinkách, tak tam nastala ta šťastná konstelace, kdy prostě opravdu ta kapela byla vyhraná. My se dostali ke Kainarovi, který vlastně otextoval ty naše takový neúplně dobrý český a některý byly většinou anglický texty. A tím to dostal ještě další jakoby smysl. Pak jsme to tak nahráli, tak jako, že v takovým, že různým, že já jsem si dával kýbl na hlavu, nebo prostě jsme chtěli nějaký efekt, tak jsme lezli po studiu a našli tam Leslie Bedno a jsme řekli, hele, nejde to zapojit tady, že bych to, a když takový to vzrušení při tom, když se to točí, jo, že tak, teď to uděláme jako dobře, ale ne v křeči, v klidu, jo. Že mám rád teda Tom Vejce, to je jako se Honza Hrubýho pomenoval na Tonda Vejce. Jo. Takže Tonda Vejce je jeden z těch šílenců, který opravdu mě jako zrušuje úplně maximálně. No a jak vidíš ten Stevie Wonder a to všechno, tak vlastně já mám v oblibě, jsem tak nějak zjistil takový ty typy, který jako můžu tak trošku i zvládnout sám, jo, jakože že vlastně tam člověk nachází takový to souznění, nebo ta obliba je podmíněná tou vlastní jakoby schopností, nebo omezenou dovedností, nebo tak, takže jsem zjistil, že třeba vůbec nemám v oblibě třeba Pavarottiho, nebo Karla Gotta, nebo prostě tuhle partu jako pěvců, jo. Snažím se vlastně ty kapely bluesový poslouchat třeba pokud možno třeba nějaký živý nahrávky nebo tak, protože tam vlastně ta formálně to je jasně daný, vlastně tam nejde ani o to, aby někdo hrál technicky nějak zdatně, tam jde o to, že to celý dohromady vlastně drží atmosféru a je to formálně jednoduchý, ale vlastně ten vnitřní náboj musí být jako silný, jo? Jinak vlastně to pak není ono, jo? Jinak je to plítký, jo? Takže je prima docela, že taková muzika vůbec existuje, že vlastně je jednoduchá, to znamená se tím žerá kdokoliv, to je taková lidová záležitost, jo. Proto tím žerá kdokoliv, ale prostě ne každý to hraje dobře, to znamená, že pak tam stejně jako jsou špičky, které prostě jsou nenapodobitelné. Milovali se, jen když se měli rádi, kávu pili, když jim bylo černo,
neptali se, a kdo je druhá druhý. Platili dluhy bez antických gest. Ta jednička byla jako vlastně jsme už postavili to ETC, že jo, čili jsme zkoušeli v Nymburce, trošku jsme začali jezdit, ale přece jenom ještě jako ta kapela dohromady neměla nějaký materiál, jo, jako na nějakou celou desku, ale Hynek Šalčík, který vlastně nám pomohl jako s Kainarem vlastně při Kuřetí hodinkách za Flaminga, tak se udělal takový jako nápřah na to, že tak dobře, tak udělej solovou desku, teď jako písniček vlastně máš dost, že? A pak obíhal vlastně ten Suprafon, kde v té době to nebylo jen tak, jako, že by přišel, že hele, já mám tady projekt, to opravdu dalo práci. Svým, no, vznikla ta deska, jak vznikla, no, to znamená, že se něco třeba zaranžovalo na zkoušce, pak jsme šli do studia, nějak to nevyšlo, tak mi řekli, tak to uděláme jinak, třeba obelisko, tak jsme vzali španělky a trošku bubínky a zahráli jsme to takhle jen tak. Dříve nešnějací bylo ti zbytomých rozkazů. To je jak kdy, prostě někdy mám třeba nějakou melodii, nápad a tak mi to tak vrtá hlavu a pak si sednu a najdu si k tomu ty kila nebo obráceně, že si třeba udělám kila nebo třeba si čtu nějaký věci, co třeba se mi líbí, jako buď texty nebo třeba přímo nějaký ty básničky, takhle vznikaly, třeba Stříhali dole malýho chlapečka nebo tak to jsem si čet a když to čtu, tak pak se mi hned začne vybavovat víceméně tak jako za A rytmus. Je pravda, že třeba Kainar a i Václav Hrabě, některé ty věci jsou, že vložně volají potom, že ten rytmus tam je a je tam i vlastně ta řeč tě už tak jako provokuje k nějaký melodii, jo? Což je teda, si myslím, že na poezii dost senzační, že některá teda přímo jako tyhle emoce, no prostě ten vzruch takový jako hudební jako vyvolá. Učeně se dívá na malého chlapečka, jak malé zvíře se dívává na jiné. Kritérium západní je jako osobní přístup, to znamená, když to ve mně něco vyvolá, třeba ten chlapeček, to jsem zrovna měl chřipku, jo, a byl jsem úplně na madilu, takže jsem to ani tak jako si téměř ani neříkal, jenom si tak jako chrchlal, jo. A to se mi tak zalíbilo, protože mi to připomnělo tak, jak přesně ty černoši, víš, jak si tak jako tak bůzujou, jak tak jsem si to tak jako takhle tím chraptivým prostě chřipkovým a jsem tak jako tak předčítal. Jsou vždycky stranou a trochu vlažné. Ještě vzdělání. Lásce jsem se je vyučil sám a ostatní jsem pochytil z části od života, z části od pedagogů ve škole. Koníček, občas se projdu starým městem, tak Čeče to mi zůstalo, to se přiznám, že to mě zůstalo a tím chci říct, že vlastně jsem ten typ, který prostě je tím městem jako fascinovaný pořád. Dvojka byla taková docela, jako, myslím si, že muzikantsky prýmá. Dělala to kapela, která spolu hrála, no, takže prostě to bylo udělané a byla, myslím si, docela tak na svou dobu docela vtipně aranžovaná. Ale trošku možná na můj vkus byla chladnější a měla jednu nevýhodu, už to bylo poslední týden, kdy vůbec fungovalo to studio v Dejvicích, Suprafonský, a v tom studiu už nebylo vůbec nic. Řekli smutnou duši z velkoměstských slov. Přece jenom byl kladený větší důraz na to, jako něco sdělit, nebo sdělit to i mezi řádky, nebo sdělit to v nějakém podtextu a pak část toho publika to taky tak brala a ono to bylo trošku, to nahrazovalo vlastně, já nevím, nechci být moc silný, ale prostě trošku to bylo něco jako na úrovni, když prostě někde kněz něco říká, jo, a prostě pro svý ovečky, tak my jsme tak něco sdělovali pro takový určitý okruh lidí, který to potřeboval poslouchat a vlastně tam
tam začaly vznikat trošku třeba vážnější nebo závažnější věci a ten rock měl prostě měl takovou trošku jinou dimenzi, než třeba jenom tu takovou tu, já nevím, business a já nevím, drogy a sex a zábava, jo. Asi nejhorší období pro mě bylo, který byl zaviněný vlastně teda mnou samotným, a to sice, že když jsme hráli v takovém tom roce 1980, tak dá se říct, že to jako kapela ETC byla v té době docela na svým tak nějakým vrcholu. Hrozně jsme žili, že trošku jsme se dotýkali třeba takový ty nový vlny a textově jsme trošku už opouštěli takovou tu poetickou stránku, tu sféru a trošku jsme se blížili takovým těm prožitkům, jako, který jsme jako osobně prožívali vlastně v situaci, ve které jsme se nacházeli. A zalil jsem si to sám, protože já jsem nedbal těch varování, jo, jako, že a pozor, jo, chlapče, když budeš takhle, tak uvidíš, že špatně to dopadne. Tak ono to špatně dopadlo, jako vlastně zakázali mě. Z toho takového jako rodinného okruhu jsem se rozvěděl, že teda je to vážnější, že to je dokonce až dost takzvaně do zapomenutí. A pak já teda jsem nějak jako se dostal do takového situace takový trošku beznaděje, jako co teď. Teď jako celý život jako něco děláš a děláš to rád, děláš to naplno. A najednou byla chvíle, kdy vlastně nebylo nic. Jo. Tak se přiznám, že v té době jsem docela jako tak se zřítil tak tím sešupem, že jsem tak jako zapšknul, že jsem chodil do putyky, jsem prostě, víš, tak jako se připojil k těm ztracencům. To, najednou hned jsem byl takový, víš, jako je, Váďo, a ty, jo, ty kumpáni jsou jako v tomhle takový, víš, že pusu. Zvukárnil jsem a prostě najednou mi bylo tak trošku všechno jedno a prostě jako no future, že tak trošku jsem byl punkem. Tak tím tom způsobu jako uvažování. To bylo dost blbý, no, to jsem byl jako idiot. Pak najednou, když zjistíš, že se chováš jak hluvá, to prostě nějak najednou ve mně se to znamenalo, jsem se tak na sebe podíval. Říkali, jsi cvak, co? Prostě třeba nebudeš dělat jenom muziku, tak zkusíš něco jiného, jo. A tak jsem si tak z toho přestal, jsem jako chodil do těch hospod úplně každý den a já nevím, prostě kalit jak zvíře a pak najednou začali chodit takový třeba tu tam, hele, přijeď, zahrá tamhle do nějakého klubu SSM, jak všechny kluby byly vlastně SSM. No, nikdy se jdu opít, nevím, jak to dneska dopadne. Prostě, jelikož mám problémy, tak vlastně to se samozřejmě zhoršilo taky, no a já teda z čeho mám strach? Mám samozřejmě strach z toho, že by ta část zdravotní nějak najednou začala být tak špatná, že bych třeba pak právě zase nemohl jako fungovat, tak tomu se hrozně bráním, jo. Ježišmarja, čeče, vidíš to? To je blbý si povídat se starším chlápkem, který už má něco za sebou. Já jsem souhlasil, že budu jezdit kampaň pro OF, že tehdejší v Severočeském kraji, protože mě tak jako požádali, že jako Kupštýřek s jistým takovým kreditem, tak abych jim pomohl. Moje přání bylo, prosím vás, já nechci být poslanec, ale rád pomůžu, oni říkali, je, dobře. No a pak ale úžasný volební výsledek, jo, to znamená přesně těch 50%, takže mi pak přišel takový ten lísteček domů, jako aby se dostal do České národní rady, že jsem teda jako byl zvolen poslancem, no což mě zaskočilo, protože já jsem teda se před námi měl úplně jako plány krize hudební a trošku jsem to cítil jako povinnost. Bylo mi blbý vlastně ten poslanecký mandát jako nevzít v situaci, kdy jsem si přece jenom myslel, že možná to bude dobře. Jo. Když jsme měli zasedání a my jsme třeba hráli i tady, tak prostě, když jsem přišel sem, jo, tak víš, to je to kravata, víš, takový ty atributy vedlejší, tak jsem tady tak jako schodil, že když jsem se převlík, a jak jsem se převlík, tak najednou jsem si říkal, ježišmarja, co dělám tam? Ono kolem toho ETC vždycky byla taková, takový polem,
zvláštního magnetického kufru. Tahle parta už je pospolu vlastně hodně dlouho, ale nebudu říkat, kolik let vlastně to už je. On se totiž nikdy nestaví jako lídr. Většinou, která když se takhle někoho ptají, tak samozřejmě všichni říkají, jo, teď je to senzační a pohoda a nejlepší. Já kdybych cítil, že je něco v nepořádku, tak to řeknu, ale já mám pocit, že v současné době jsme opravdu strašně v pohodě. Můj kritérium vnitřní je i prostě, aby to byli kumpáni. No. Zvouláčím šňůry deště, vím předem, jak mě obejmeš, tvý ruce zrnou kleště. Zapínám si kabát z konfekce, skupiny se stávají konský věce. Nekonečná cesta k tobě, i vytáhnu papír z domu, měním směr, kdo by ten nápor vydržel. Dopřím si hladkej, mírnej zkus, jen si ten tam plus. Zase mě proklínáš, že proklíma panáš, možná někde zmokneš a možná tak. Si relaxuju jinou basou. Prostě vždycky to byla dobrá marka. Vždycky tam bylo vidět, že to je upřímný, že to je prostě od srdce. A prostě vždycky jsem si to vážil, když jsem to lano dostal, tak jsem prostě byl mimořádně milé překvapen. On má zvláštní dar. Vždycky kolem něj byla dost dobrá parta výborných muzikantů, který nějakým způsobem vlastně posunovali ten základní smysl toho Big Beatu někam dál do nějakých rovin, které nebyly běžný. Nevím, kdy se to bere, no to je prostě takový to chtění, že chceš hrát, jo, že prostě tě to baví. A nejenom baví, ale vlastně, že ti to přináší vlastně ten úžasný prožitek vlastně nějakého toho splanutí. Je to požitek, když se to vyvede ten koncert, tak je to opravdu senzace, jo. To je lepší než bedna whisky. Člověk by měl furt jako jít dál a tím pádem jako být ETC. Je hodně věcí jsem se naučil za ty dva roky. Chtěl bych na to navázat a pokračovat dál. Je bezvadný to, že my už si vlastně neděláme navzájem nějaký zbytečný naschvály a nedějou se vlastně zbytečnosti, jo? Moje dovednost prostě na tu kytaru jako se někde tak jako zakončila v těch akordech. Mimo se tam ta ruka tak různě hejbe, ten styl, myslím, že naprosto nevídaný, jakým hraje. I když je, jako byla výjimka v mém působení, co by kytaristy, že jsem dokonce hrál teda solovou kytaru,
a to sice u Petra Nováka. Občas se snažíme ho přemluvit, aby třeba pocvičil nebo tak, ale to je, myslím, zbytečný. Mám pocit, že ta kapela ví, co chce. No ještě tradičně Stanislav Kubeš, Pavel Skála, nikdo z téhle party se nikdy netoužil. Víš, jako ta ambice není napřažená na to získávat majetky a být obklopený nějakou úžasnou krásou, nějakým prostě drahýma předmětama. Ale vlastně to, co je odměna, je vlastně ten výkon a pak nějaký peníze k tomu, aby se žil. Samozřejmě Vláďa Myší. Bude pauza na Špejkár Blues. No kluci tak jako naznačovali, že by ještě mě koupili naftalín, to mluvíš jako do ty vitríny a ono to je takový zavádějící, no tak já těm cenám nepřikládám zase až tak velkou, jak bych to řekl, jako váhu, že bych samozřejmě mě to potěšilo, protože každý ocenění člověka potěší, jo. Jako když pak tam to moje jméno zaznělo a ta reakce v tom sále byla taková hodně jako vřelá, tak jsem najednou mě tak zamrazilo v zádech a vlastně jsem byl hrozně jako vlastně vnitřně jako rád, že třeba jsem to jako zrovna v tu chvíli já. Vlastně ta muzika má prostě hled tu, a vůbec víš, že prostě my jsme takový existencionální, jako víš, jakože v tu chvíli to je naplno, pak to tak odplyne a pak zase něco bude, jo, ale není už důležitý tolik, co bude, jo, jako co bude, protože bude zase to, že budeme hrát a zase to musí být naplno a je to furt prostě jako Sisyfos, jako vylezeš nahoru, pak se to skulí a zase nahoru. No, myslíš jako to budoucno, nebo tak? No, dokud udržíme ty nástroje, ne, to už je moc stařecky, ne, to ne. Já si myslím, že samozřejmě, víš co, já nemám žádnou prognozu.